Můj starší bratr Magny je králem všech trpaslíků. Co to je? Můj mladší bratr Bren je vyhlášený cestovatel. Ano, pane. Chceš dostat nemrtvého? Ano. Poradím ti jak. Jeden z nich tasí nůž a tvůj borec vytáhne pušku. Ten mám udeřit. Oni pošlou svého chlapa do nemocnice, ty svého do márnice. Tak dostaneš nemrtvého. Mizerný plat, neustále v nebezpečí. Raději jsem se měl stát farmářem, jak si to přál můj otec. Tohle tlachání mě už nudí. Má krev volá po odplatě za krev mého lidu, která může být naplněna jedině dvojnásobným množstvím další krve, nebo možná trojnásobným množstvím krve, jako když přijdeš do pekla, které je plné krve a ta krev hoří a padá z nebe jako déšť. Pak by už možná bylo dost, ale možná taky ne. To má být výhruška,